Milí snoubenci, rodiče, svědci, vážení svatební hosté, chci vás přivítat na tomto místě modlitevně Církve adventistů 7. dne ve Vojkovicích. A jsme jistě všichni rádi, že můžeme společně doprovodit na nové životní etapě tyto dva mladé lidi, Nikol a Davida, do jejich stavu manželského. Ale samozřejmě nechceme tady být sami, ale protože, jak už zaznělo, jsme v Božím chrámě, chceme pozvat toho hlavního a nejdůležitějšího, jemuž patří tady tento dům, a to je našeho Hospodina. Chceme se tedy sklonit na úvod k modlitbě. Kdo cítí a chce, může pokleknout a ostatní můžete zůstat stát. Hospodine, chceme tě chválit a děkovat ti za to, že jsme se mohli dnes tady sejít tento slavnostní den, abychom společně doprovodili Nikola Davida na jejich novou životní etapu. Pane, děkujeme ti za tento dar manželství, který si nám dal. Sice vidíme v poslední době, že manželství někdy možná bývá i pošlapáváno, znevažováno, ale my, kteří v tebe věříme, jsme si jistí, že to je jeden z těch hlavních darů, které o tebe máme, který si nám dal už v ráji. Prosíme, Pane, aby jsi byl přítomen i této slavnostní bohoslužbě, aby tvé jméno mohlo být oslaveno a vyvýšeno, aby způsobil také na srdce nás všech, ale zejména novou manželů, aby tento zážitek u nich nebo v jejich srdcích zůstal natrvalo zapsaný a hlavně to, co si zde slíbí, aby měli stále na paměti a ve tvé moci to dokázali každodenně naplňovat. A tak tě, Pane, prosím ještě jednou, buď zde přítomen svojí slávou. Amen. Thank you.
štěstí já. Jen on vám může štěstí a hmotné zajištění rodiny po
uzavření manželství. A nejsou jim známy žádné okolnosti, které by bránily uzavření jejich manželství. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Pimek Pimková. Vážení snoubenci, vaše rozhodnutí uzavření manželství odpovídá našemu právnímu řádu a pan Jakub Hlavěr je oprávněn prohlásit váš sňatek za pravoplatný. Můžete se usadit. Milí snoubenci, Davide a Nikol, milí rodiče, milá blízká rodino, přátelé, milé společenství církve, milí svatebčané u svých počítačových obrazovek, buďte vítáni. Věřím, že z toho máte radost, že můžete být dnes na dnešní slavnostní bohoslužbě, a že dnešek, on je takový určitý mezník, ten dnešek. Něco se láme, kdy se lámou dva životy. Jeden, když žiju sám za sebe a mění se do života, který žijí sám za sebe, ale s nějakou zodpovědností za toho druhého. Ale když se říká, že svatební den je velmi významný, tak já chci říct jednu věc. On je významný, ale to důležitější přijde potom. A tak daleko významnější je to, co je před vámi a v tom vám moc fandíme. Milí rodiče, Pimkovi i Švarcovi, čas dospěl do cíle, kdy se definitivně a úplně naplnilo vaše rodičovství. A jak říká vztahová poradkyně Milena Mikulková, rodičovství je jediný vztah, jehož cílem je rozdělení, opustit a propustit, mít odvahu pro svůj život, pro poslání, najít, naplnit to,
pro co tady jsme. A tak vaše děti zůstanou napořád vašimi dětmi, to je úplně jasná věc, to se nikdy nezmění. Ale vy jste už v podstatě dávno, jak si vyslali do toho života. A propustili jste je. A oni žijí ten svůj život. Tak, jak to umí, tak, jak se to naučili, tak, jak to jde. A budou ho žít i nadále z toho, co vy jste jim dali. A tak díky vám za vaše rodičovství. A věřím, že jste na to hrdí. Když se podíváte na ten hezký mladý pár, takže jste rádi a že jste na to hrdí a myslím, že máte být na co hrdí a můžete být vděční Pánu Bohu. Nikola Davide, mám pro vás tady dárek. A to až na konci kázání. Hned za svítání svou láskou a milosrdenstvím nasyť nás štěstím, ať zpíváme do konce života. Tak to je motto, které si David s Nikol vybrali na své svadební oznámení. Je to takové zvolání vůči Bohu z jednoho biblického žalmu, které ukazuje, že je oprávněné, že je možné takhle volat, protože to volání je vůči někomu, koho dobře znají a kdo je schopen to naplnit. A tak zní to úžasně, nesmírně slibně, krásně, pěkně, romanticky, skoro jako romantický film. Pokud jste někdy viděli romantický film, nebo jste zvládli aspoň nějakou jeho část, tak víte, že vždycky v nějaké důležité chvíli, když se o něčem rozhoduje, když ti dva něco prožívají velice jako takového silného, tak zní hudba. A to znamená, je to emočně silné, je tam ta atmosféra, asi jako tohle. Tak pověs mi něco o sobě, zatím o tobě nic nevím. Jo. Moto, které jste si vybrali, je kousek žalmu, kousek vyznání, které složí a pronese člověk nebo lidé, kteří zažili velké těžkosti. Jsou to lidé, kteří totiž ve svém životě prožili určitý druh otroctví. Ne, že by to bylo teď jakoby nějaký takový předpověď pro vaše manželství, jo? Ale bylo to otroctví, které oni prožili, ztratili sami sebe, ztratili svoji zemi, ztratili svoji historii, ztratili svoji víru de facto svým způsobem, když byli jako národ izraelský odvedení do babylonské země. A ten žalm ukazuje syrovou realitu těch lidí, jejich stavu a je to tam podáno skutečně tak velmi silně. A je to podáno ve třech takových částech a já bych rád ty části zmínil. V první části autor moc dobře ví, co udělal, že byl nevěrný vůči Pánu Bohu, že jednal špatně, ale zároveň moc dobře ví, že k tomu Bohu se znovu může vrátit, že může se k němu obrátit. A přestože tomu Bohu vědomě ublížil, může k němu volat. A tak to řekne těmito slovy. Panovníku, u tebe jsme měli domov v každém pokolení. Měli jsme u tebe domov v každé generaci, my to prostě víme, my to známe. A domov v Bohu nebo u Boha je otázka Božího postoje. Bůh s nimi jednal tak, že v něm nacházeli domov. Bůh s ním jednal tak, že to byl způsob vztahu, který jim dával bezpečí, naprosté ukrytí v té jejich bezbranosti, dával jim vztah, ve kterém si člověk nachází odpočinutí, dobytí, takové to spočinutí, takovou tu energii a regeneraci. A tím začíná celý ten žalm. Ten člověk na to vzpomíná v těžké situaci, ve které se nachází. Žalm člověka, který se provinil a přesto volá ke svému Bohu, protože ví, kdo je tím Bohem, a co s ním prožil. A tak mi to dovolte vztáhnout na manželství. Promiňte, já vám řeknu jednu takovou věc, a tak můžete se na mě potom zlobit až potom, po obřadu. Vaše manželství nebude romantické. Nebude vám hrát při vašem rozhodování a povídání krásná hudba.
která by v takových těch důležitých momentech umocňovala tu romantiku, kterou někdy vydáme v těch filmech, a tu atmosféru. Bude to někdy možná daleko pragmatičtější a syrovější, ale to je naprosto normální. To není nic neobvyklého. Bez selhání se na této zemi totiž žít nedá a nežije se. A tak se něco stane. A to nevadí. Je to normální. Ale to nejdůležitější je, jak se v té chvíli vy dva spolu zachováte. Zda budete mít jeden v druhém ten, takový ten pozemský domov, takové to, ten vztah přijetí, naprosté otevřenosti, takový ten vztah té odkrytosti, stav a vztah, ve kterém budete odpočívat, regenerovat, vztah, ve kterém budete prožívat takové ty nezištný zájem jeden od druhého, to autentické přijetí navzdory tomu, že jste v momentální situaci možná jeden druhému ublížili. Přední je se vracet k Bohu, ale potom také jeden k druhému. Dostávat a přijímat to odpuštění. Ne proto, že si je zasloužím. Ne proto, že jsem udělal něco dobře v té chvíli. Dovolávat se toho odpuštění. Ne proto, že si to zasloužím, ale proto, že vím, jaký je ten můj partner. Protože vím, a ten můj partner ví, jaký jsem já. A tak mohu volat, i když jsem udělal chybu. A prosím toho odpuštění, protože vím, jaký je můj partner. Jaký je můj manžel, moje manželka. A zároveň se v té době krize vracet k tomu, co jste spolu už zvládli, co jste spolu už prožili, těžkého, v čem jste vyhráli, co se vám podařilo, a z toho těžit. Od toho se odrazit, od toho momentu či doby, ve které jste jeden možná daleko silněji byli jeden pro druhého takovým tím domovem, tím bezpečím, tou pohodou. Volat a prosit o odpuštění, protože vím, že mohu toho svého partnera volat o odpuštění, protože ho znám, protože on takový prostě je. A já jsem pro něho taky takový. A potom je tam druhá část. Druhá část toho žalmu začíná slovy: pro tvůj hněv spějeme k tvému konci, zděšení tvým rozhořčením. Je to vůči Pánu Bohu. Moc romantiky v tom není, že? Možná se to ani nehodí na nějaké svadební kázání. Je to naprostá syrová realita, popsání té skutečnosti. Ono to potom tak dále pokračuje i. My jsme selhali zcela vědomně a ono to přineslo nějaké důsledky. A ten Bůh prostě všechno ví, on popisuje ty důsledky, teda ten člověk všechno ví, on popisuje ty důsledky tomu Bohu, který to stejně ví a předkládá mu to. A ten člověk ví, že si může ten Bůh dělat s tím člověkem, co chce. A ten autor, ten člověk, ten lid naprosto ví, že selhal, že to bylo vědomé, že to udělal schválně a ví, že může Bůh udělat s tím jejich životem cokoliv. A dokonce jakoby přijal, má na to právo. A vidí ty důsledky toho svého jednání. A najednou říká, Pane Bože, jakoby mi to bralo život, jakoby mi život unikal pod prsty. Uvědomuji si nějakou relativitu života, že to najednou rychle může uběhnout. A jakoby ty důsledky rozhodnutí jim brali život, ubírali jim nejen z té délky, ale i z té kvality. A v té své hříšnosti. V tom, že vědí, že udělali něco naprosto vědomě. Autor vyznává své selhání a ví, že přišly důsledky. Uvědomuje si to, ví a volá k Bohu, kterého zná. A taky v manželství. Ne někdy, ale skoro pokaždé pocítíte někdy ty své důsledky svého jednání. Ať možná ty pozitivní nebo negativní. A uvidíte, jak někdy ty negativní důsledky berou a žerou ten čas v tom vztahu, berou tu kvalitu prožitku, tu energii a tu chuť něco udělat a dělá to najednou ten život daleko víc pomíjevější, že to prostě najednou daleko rychleji ubíhá. A co s tím? Nehroutit se. Ale být k Bohu, k sobě samému a potom i partnerovi naprosto otevřený a čestný a nebát se vyznat své selhání. Pokud je to pro mě ta manželka nebo manžel, pokud jsou pro mě domovem, tak je to možná o kus snazší. A tak vyznávám své selhání, protože vím, jaký ten můj partner je a on může vyznávat své selhání, protože on ví, jaký já jsem. A tak vím, že i v selhání se mohu o něj opřít, skrýt, i když se mu vědomě ublížil nebo ublížila. A že to on může udělat taky, protože já jsem pro něj takovým domovem. A právě tato čestnost, to přiznání, že ze svého stavu vede k poslední části, ze které jste si vybrali to svoje motto.
A začíná ta část takto. Vrať se, Hospodine, ještě dlouho se chceš hněvat, měj se svým služebníkem soucit. Si říkám, jakým právem ten člověk to říká. Udělal svoji chybu, udělal. Má za to píkat? Má za to píkat. Je to spravedlivé? Je to spravedlivé. A on se odváží ve svém selhání takhle Boha prosit. Žádným právem nemá právo volat. A přesto volá. Proč? Protože ví, kdo je ten jeho Bůh. Ví, jaký je. Ví, že k němu může volat ze svého provinění a že ho to neohrozí na životě. A ještě víc, že se nenaštve. A celý ten žalm ukazuje, že člověk musí být ryzí a čestný, jak k Bohu, tak i sám k sobě. Teprve potom to může opravdu fungovat. Nic nezastírat, být naprosto otevřený, transparentní, nic si nenalhávat. A autor tím dává najevo jednu skutečnost, řešení pro moji situaci. A může to něco změnit ve mně a může to změnit něco v tom druhém a potom to mění něco i v tom okolí kolem nás. Nejenom v tom našem vztahu. A právě v této části, z této části si David a Nikol vybrali to pozitivní motto svého svadebního oznámení. Hned za svítání svou láskou a milosrdenstvím nasyť nás štěstím, ať zpíváme do konce života. Vypadalo to takhle, kdybyste chtěli vědět. A poznání toho, kdy a kdo to pronáší, v jaké chvíli, tak dává možná tomu motu daleko větší sílu. Je to volání selhávajícího člověka vůči Bohu, protože ví, že jedině on může a je schopen tady to zaslíbení, to přání naplnit. A ještě navíc zaznívá ještě daleko pozitivnější věci a tam je napsáno, dopřej radost, ať se nám ukážeš, nebo ať se na nás ukáže to, co děláš, jaký ty jsi a veď tu naši práci, kterou my děláme, to naše snažení, dej tomu tu svoji kvalitu. A celkově se ukazuje, že najednou tomu člověku nejde primárně o svoje pohodlí a o to, aby nám bylo dobře, ale že mu jde o to, aby na jeho životě bylo vidět, jaký Bůh skutečně je. Aby v té jeho práci, v tom jeho životě se projevil. Nejde mu o sebe, ale o Boha. A v manželství to funguje podobně. Je to jednání, které zrcadlíme ve svém životě jeden vůči druhému. Jako bychom se od Boha učili, jako bychom se trošku po něm opičili. A ono to je dobré, to dělat. Prosba o odpuštění je prosbou, kdy člověk říká, prosím, vrať se do vztahu se mnou, vrať se ke mně, naplň náš vztah milosrdenstvím a láskou, obnov to a budeme spolu zpívat do konce života. Dokonce je to řečeno, udělej to ráno. To neznamená, že každé ráno si budete odpouštět, nebo jenom ráno. Tak můžete si dát takové pravidlo, ale znamená to, udělejte to co nejdřív. Udělejte to co nejdřív. Nečekejte. Nečekejte, až vám bude ten život utíkat bezceně mezi prsty. A kdo prožil opravdové hluboké odpuštění, ví, jak tato skutečnost otevírá stavidla energie, chuti, ochoty, kreativity a možnosti něco dělat. Prohlubuje vztah, sounáležitost a důvěru jeden vůči druhému. A to vše tak moc, že se upevňuje znovu ten postoj a ten stav. Ty jsi mi pro mě domovem. Právě pro tyto věci. A můžeme to prožívat jak na úrovni s Bohem a Bůh nás k tomu zve, tak na úrovni lidské, mezi sebou, v partnerském vztahu i kdekoliv jinde. Lépe řečeno, potřebujeme to prožívat, je to naprosto nezbytně nutné. Hned za svítání svou láskou a milosrdenstvím nasyť nás štěstím, ať zpíváme do konce života. Toto přání, toto zvolání a se děje v atmosféře vědomí, že ten druhý je pro vás bezpečím a jistotou i v selhání, kterým jste mu ublížili možná schválně, možná nechtěně, a který vás prosí o odpuštění, abyste to udělali. Proč? Protože víte, koho máte před sebou. Proč? Protože kopírujete jednání někoho, kdo je nad vámi a kdo vám dává příklad. Být naplněn láskou a milosrdenstvím od Boha i v selhání vyvolává pozitivní reakci, má nesmírně silný vliv na člověka i na jeho okolí. A tak v intencích tohoto božího jednání mohu prosit svého partnera, naplni mě svojí láskou a milosrdenstvím. A on může prosit mě ve vzájemné ochotě a zodpovědnosti, ne proto, aby nás to primárně uspokojilo, to je to, k tomu patří, ale proto, že to ukazuje na Boha. A tak já mám velikou radost, mám totiž jednu velkou výhodu tady v této chvíli. Jsem totiž první, kdo vám může dát dárek. A můžu říct, že mi to velmi těší.
a že mě nikdo vlastně nemůže předběhnout. Je to upomínka na dnešní kázání. Dva hrnky. Jsou to... Jo, pardon. Musím to ukazovat správně, abych nestratil pointu. Jsou to dva hrnky. Zvláštní hrnky. Jsou pěkně genderově rozdělené, jo, aby jsme dodrželi tak, jak to někdy má být. A fakt se z nich dá regulérně pít. Není to na mnoho, ale o to kvalitnější by tam to mohlo být něco. Dá se z toho opravdu regulérně pít a je to vlastně takový symbol právě toho nasycení, připomínkou, jak chcete a můžete vůči sobě jednat. Nasytně svou láskou a milosrdenstvím. A v každém tom hrnku je taková křída a tady dopředu vy můžete napsat tomu druhému nějaký vzkaz, pozbuzení, nebo jedno slovo. Odpust mi, miluji tě, nebo cokoliv jiného, možná méně klišovitého. A projevit mu nějakou laskavost. A víte, když to otočíte, tak je tam speciální zkratka pro vás. A ta znamená, je tam DM, kdybyste někteří neviděli, to není reklama, ale ta značka znamená dávám milost. A tak na závěr si dovolím pustit ještě jeden klip. Inspirací toho, co se děje, když se člověk nechává naplnit láskou. Tak mi dovolte vám skutečně předat tento dárek. Ale protože ještě budete mít plné ruce práce, tak já je dám vašim svědkům a oni se o ně postarají a potom si to u nich vyzvedněte.
Milý Davide, milá Nikol, prosím, abyste povstali. Prosím, aby povstali i oba svědci. Davide a Nikol, vezměte se za ruce, však už to znáte, jste v tom zkušení. Dívejte se na sebe, protože v této chvíli přichází právě ten moment, kdy v přítomnosti Boha a před shromážděnými svědky učiníte manželský slib. Budu vám ho číst a vy ho budete po mně opakovat. Já, David, odevzdávám se tobě, Nikol, a přijímám tě za manželku. Já, David, odevzdávám se tobě, Nikol, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. Slibuji, že ti zachovám lásku, věrnost a že tě nikdy neopustím. A s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. A s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. K tomu, ať mi dopomáhá Bůh. Amen. Já, Nikol, odevzdávám se tobě, Davide, a přijímám tě za manžela. Já, Nikol, odevzdávám se tobě, Davide, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. A s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. A s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Amen. Chytněte se ještě za ruce. Protože David a Nikol se rozhodli vstoupit do manželství a svoje rozhodnutí nyní potvrdili slibem před Bohem a před tímto zhromážděním. A tak já jako kazatel evangelia, zmocněný zákonem této země, prohlašuji toto manželství za pravoplatně uzavřené. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Můžete se posadit. Milé společenství, Nikol s Davidem si vzájemně něco slíbili. Před námi i před Bohem. A tak bych chtěl pozvat i vás, abyste, vy, kteří jste byli přítomní tomu slibu, tak abyste vy jako jejich společenství se zavázali taky k určitému slibu. Že budete Nikol s Davidem podporovat svými modlitbami, sdílením a citlivou inspirací, zvláště když vás o to požádají. To vše s Boží pomocí. Kdo to chce vzít naprosto seriózně a vážně, ať zvedne ruku a vy se na to podívejte. Ještě i nahoře na balkóně. Prosím, no. Prosím novomanžele, aby si vyměnili snubní prstýnky. Nyní, milí novomanželé, Davide a Nikol, si můžete dát své první manželské políbení. Prosím, novomanželé, svědky, aby stvrdili manželství svými podpisy. Prosím, ženicha.
Děkuji. Prosím nevěstu. Děkuji. Prosím svědka ženicha. Děkuji. Prosím svědka nevěsty. Děkuji. Prosím oddávajícího. Děkuji, můžete se posadit. Aby patrili ku sebe. Chráň, prosím, tento pár, obrať ku ním tvár, nech ku tebe kráčajú. Sám od zlého ich praň, v dlaniach ukrývaj, nech bezpečí prebývajú. Aj keď prídu chvíli, v intencích té písně, kterou jsme slyšeli, bychom chtěli teď pro Nikol s Davidem vyprosit na Bohu požehnání na modlitbě. Já prosím, milé shromáždění, aby povstalo a my tady vepředu poklekneme.
Hospodine, Pane Ježíši Duchu Svatý, děkujeme především, že ty jsi naším Bohem, kterému záleží na člověku způsobem, který nejsme možná nikdy schopni ani domyslet a pochopit. Děkujeme, že manželství je takovým obtiskem tebe samotného. Děkujeme ti, že ty jsi autorem tohoto projektu a zároveň si tím, kdo nás uschopňuje to zvládnout a žít, kdo nás k tomu vybavuje. V této chvíli se modlíme za Davida a Nicole. Za to, aby jejich manželství přes veškerou pestrost tohoto světa odráželo tebe, v dobrém i zlém. Aby si je vedl, aby si jim pomáhal dělat ta nejlepší rozhodnutí, které jich jsou schopni. Rozpoznávat rizika. Pomáhal jim v jejich dovednostech a prosím i za nás ostatní, abychom jim dokázali být správnou pomocí a oporou, kdykoliv to budou potřebovat. Naplňuj je prosím svojí láskou a milosrdenstvím, aby láskou a milosrdenstvím mohli naplňovat jeden druhého. Do budoucna také své děti a zároveň i lidi kolem sebe, kteří budou žít v jejich blízkosti a mohli se z toho radovat a těšit. Pane Ježíši, prosíme, staň se tím, kdo naplňuje a uskutečňuje své požehnání. Ať Hospodin tě požehná a ochrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a bude ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého se všemi námi. A jedinému moudrému Bohu buď skrze Ježíše Krista sláva na věky věků. Amen. Hospodin je vždy pastier můj, bohato prestiera mi stôl. Na lúkach krásnych, nádherných sa vnútri chvie a v bázni sviežosť vôd piť smie. Hospodin je vždy pastier môj, bohato prestiera mi stôl a duši dáva chlieb, svet si to zaplní. Môj Boh si ty spravodlivý, láskou si sám, lásku si dám. Kríž si šiel len kvôli nám, kalich si vzal, nech vierou smiem v milosti kráčať tmou. Najsľúbený domov. Hospodin je vždy pastier môj, bohato prestiera mi stôl. Pred zlom ma chráni, cítim tiesť olej na tvár. Pohár plní, až preteká. Láskou si sám, lásku si dá. Na kríž si šiel.
len kvůli nám. Kalich si vzal, nech věrou smiem v milosti kráčať tmou, nájsť ľúbený domov aj v temnotách, keď smrť obchádza. A vždy ma držíš na nohách, tvůj prúd a štícu blízko v strašných nástrahách, aj v temnotách. Tón tvojich slov v myšlienkach stále zanechám, neopustím, lásku si sám, lásku si dám, na kríži šiel, len kvůli nám, kalich si vzal, nech vieru smiem, v milosti krám. Abych si dovolil v tuto chvíli pozvat sem dopředu zástupce sboru Vojkovice i zástupce sboru Bystřice, abychom vám jako novomanželům poblahopřáli. Já mám tu přednost nejen, že jsem vám mohl dát jako první dárek, ale vám i popřát. A tak Nikola, Davide, já to jemu takto. Já už vám nemám co přát. Já vám jenom fakt přeji, abyste láskou a milosrdenstvím se nechali naplňovat od Boha a potom vlastně láskou a milosrdenstvím naplňovali sami sebe navzájem, tak jak to máte v tom motu. Ať vám Pán Bůh žehná. Děkujeme. Milí novomanželé, už to takhle můžu říct. Již po několikáté mám přednost zastoupit Bystřický sbor a chci vám popřát do vašeho života takovou myšlenku, kterou jsme i jako Bystřický sbor měli jako motto při jubileum, které jsme prožívali. A ta myšlenka je zapsaná v Božím slově a ona hovoří s pohledem upřeným na Ježíše. To je něco, co bych vám chtěl předat za celé sborové společenství, protože to je jediný klíč k tomu, abyste prožili spokojené, požehnané manželství, které Pán Bůh pro vás připravil. Dneska uslyšíte mnoho přání, dostanete mnoho darů, přesto si troufnu říct, a není to troufa, ale že mám pro vás ten nejlepší dar. Už žádný lepší nedostanete. Předal bych to tobě, Davide, jako knězi rodiny, máš zde Boží slovo, a moc si přeji, aby si to byl právě ty, který bude svolávat rodinu právě k setkávání nad Božím slovem a pro nevěstu květinu. Pán Bůh, ať vám žehná. Milá Nikolo, milý Davide, novomanželé, teď začíná nová cesta, nový život. Jak bych vám chtěl přečíst z Bible takové to, co vyslovil Pán Bůh, když izraelský národ vstupoval do zaslíbené země. Pro vás je to takové to manželství, taková ta zaslíbená země. Ale
izraelský národ, když se nedržel Boha, tak sami víte, jak to dopadlo. A tak Pán Bůh izraelskému národu říká, nyní tedy Izraeli, já říkám, nyní tedy Nikolo, Davide, čeho žádá Hospodin Bůh tvůj od tebe? Jediné, aby se zbál Hospodina Boha svého a chodil po všech cestách jeho a aby zmiloval ho a sloužil Hospodinu Bohu svému v celém srdci svém a ve vší duši své. Aby si zachovával přikázání Hospodinových a ustanovení jeho, kteráž já přikazuji tobě dnes a je to k tvému dobrému. Ten verš bych si přál, aby vás provázel celým vaším životem, protože třeba když budete stavět dům, a v Biblii je verš, že když nestaví Hospodin, nadarmo je stavba. Takže to bych vám přál. V tom takovém rozpoložení jsem zapomněl dárek v lavici, ale to vám dám později, nenechám si ho. A takže Davide, bojuj o svoji manželku a o věrnost a o Boží přítomnost a Nikolo, tobě taky přeji to, co Davidovi, kež vám Pán Bůh žehná. Tak jménem celé bystřické mládeže bych vám chtěl popřát to nejdůležitější a to je Boží požehnání, Boží vedení a Boží ochranu na té společné cestě životem, kterou jste se rozhodli jít. Máme pro vás takový originální a věřím, že velmi užitečný dárek, takové pokladničky pro vás oba. Originální to je v tom, že vždycky se budou dávat peníze do té Davidové pokladničky, ale spadne to nakonec do té tvé. Takže tady máš, jo? Naši milí, a dnes bych řekl i drazí, novomanželé. Mám ale na začátek takové jedno skandální odhalení, protože se ke mně dostalo, a mluvím to teda smrtelně vážně, že v tom slibu se stala chyba, protože opravdu jste zvážili dobře ty budoucí rozdělení majetku, vaš zdravotní stav, opravdu jste dobře zvážili? Davide, Nikol, jo? Ale já jsem slyšel, že ne, protože jste neměli na čem. Takže nevím, jestli to je pravda úplně. A proto od nás, od Vojkovické mládeže, tady máte takový drobný dárek, abyste do budoucna mohli opravdu zvážit dobře svá rozhodnutí. Tak já teda předám. A dovolím si vám ještě popřát hlavně trpělivost s Nikol a taky moudrost s Davidem. A hlavně tu lásku, toleranci. A ať vám Pán Bůh žehná, protože to je nejdůležitější a bez toho to opravdu nejde. Takže blahopřejme. Prosím.
Jak již to bývá, vše v našem životě má svůj počátek, má svůj konec a i tato krásná slavnostní bohoslužba přišla k svému závěru a my stejně jak na úvod jsme začínali modlitbou, stejně tak chceme modlitbou skončit. Já bych chtěl poprosit shromáždění, abyste k této modlitbě povstali a novomanželé spolu s jejich rodiči, aby poklekli. Náš drahý nebeský Otče, ve jménu Pána Ježíše ti chceme poděkovat, že si každému z nás daroval život. Děkujeme ti taky za dar manželství. Pane, zároveň ti chceme poděkovat za Davida a Nikol. Děkujeme ti za jejich rodiče, kteří je tak vedli k tobě. Zhlédni, prosím, na tyto novomanžely, kteří prosí o tvou ochranu, o požehnání. Prosím za Nikol, dej lásku, mírnost, pomoz jí vážit si svého manžela, být mu oporou a žít podle tvého slova. Chci ti, Pane, předložit taky Davida. Dej, ať je to právě on, kdo bude zhromažďovat svou rodinu kolem tvého slova. Dej, ať má ke své ženě důvěru, úctu a miluje ji stejně tak, Pane, jako ty miluješ svou církev. Upevni je ve víře, ať si jsou věrní, věrní tobě, pomoz jim žít podle evangelia a vydávat svědectví o tobě. My se těšíme na ten den, kdy se podle tvého slibu, milý Ježíši, opět vrátíš na tuto zem, aby si ukončil i to utrpení kolem nás, tak je. A my se tak těšíme na setkání s tebou a prosím, aby nikdo z nás, jak jsme nyní zde, nechyběl v tom tvém království. Amen.